Tak, a my už teda vítáme tady prvního řečníka. Ještě máte 1 minutu úplně v pohodě. Až se nachystá, tak přizačnu přímou konferenci. Tak, než předám slovo panu Petrasevskému, máme? Výborně. Tak jenom, my jsme se vlastně seznámili na letní škole moderních učitelů letos v Luhačovicích. Workshop, který kolega vedl, byl pro mě natolik zásadní a motivující, že jsem si říkala, že prostě toto musíme všichni slyšet. Takže jsme si dovolili udělat vlastně z tohoto příspěvku takovéto zásadní téma, protože opravdu se tady podíváme na to, jak to vypadá s tou bezpečností na internetu, co víme a co vůbec netušíme a měli bychom vědět. Dobrý den, je mě dobře slyšet i vzadu? Tak jo. Tam 3 děti, takže já jsem se rozcvičený žvaním, takže je to v pořádku. Tak, jak kolegyně řekla, jmenuji se Vячeslav Petraševský a dneska bych vás rád přednesl přednášku na téma vlastně sociální inženýrství. Je to určitým způsobem osvěta pro učitele. Já sám vlastně učím na základní škole, na střední škole, vedu různé kroužky bezpečnosti, pracuji hodně s dětma, dělám tábory, mám svou bezpečnostní firmu, takže rád bych se s váma teda bavil o tuhle problematiku, jako kolegyně vlastně říkala. Už jsem tu přednášku jednou přednášel, takže pojďme na to. Tak, to je vlastně cílem téhle přednášky. Cílem téhle přednášky je vlastně seznámit vás s konceptem vlastně sociálního inženýrství. To znamená, abyste věděli, co to je. Zeptám se, je tady někdo, kdo se nesetkal s termínem sociální inženýrství? Tady zvedl ruku, kdo se s tím ještě nikdy předtím nesetkal? Docela hodně, dobře, takže vezmeme to od podlahy. V podstatě, proč je ten téma důležitý? Protože je to hlavně o manipulaci a v dnešní době se vlastně neustále setkáváme s manipulací. Tato přednáška je vhodná pro vás, abyste si o té problematice něco vlastně odnesli. A potažmo budu velmi rád, pokud informace budete dál šířit. Pokud máte jenom 5 minut, jak se říká, vždycky se bavíme o tom, že je důležitý nějakým způsobem řešit robustnost IT systému. Nicméně, o čem my se tady dneska budeme bavit, je vlastně robustnost nás lidí, protože my jako lidi jsme vlastně nejzranitelnější a jsme nejslabší článek. A je potřeba, abyste si uvědomili, že manipulace je všude kolem nás. Ať už se jedná o pracovní věci, ať už se jedná o soukromé věci, politiky, média, obchody, kdekoliv se neustále setkáváme s manipulací. A na co my jako lidi, pokud byste si měli myslet jenom jednu věc, na co jsme velmi zranitelní, je urgence. Pokud při jakýkoliv situaci se dostanete do situace, že jste vlastně jako cítíte se jako pod tlakem, že si musíte rychle něco udělat, tak byste automaticky měli nějakým způsobem zafungovat vlastně bezpečnostní mechanismy a měli byste jako zpomalit a říct si, aha, jsem tady pod tlakem, něco se děje, měli byste zpozornit. Co dneska v rámci těch 45 minut vlastně zmíním, jsou to nějaké základní principy toho sociálního inženýrství, té manipulace. Rád bych, abyste si odnesli nějaké ty techniky, které jsou velmi často používány útočníky. Řekneme si, a udělám všechno pro to, abyste dokázali nějakým způsobem identifikovat ty varovné signály. No a samozřejmě nějakým způsobem, jak se dokážete vy jako chránit jako jednotlivci, potažmo vaše organizace nebo třeba i děti, s kterýma pracujete. Na úvod jsem si dovolil tady představit ukázku z filmu Včelař, je to klasická Steghemovka, nicméně je tam velmi krásně popsaných je udělána scénka, která velmi odpovídá jako realitě, je to 5minutový video a rád bych jenom nabudil jako atmosféru, co to je, když se vlastně jako dostanete vlastně do spádu útočníků. Na jednu stranu vám to může přijít, že to je jenom jako filma se scénku, že je to scénka z filmu, takže se nás to netýká. Nicméně tohle není už jenom doména zahraničí. V zahraničí se samozřejmě tyhle typy útoky jsou velmi často, protože samozřejmě jsou v angličtině. V České republice samozřejmě mluvíme tady česky a ty útoční skupiny, které se ještě nedokázali, tak samozřejmě dokonale zvládnout. Nicméně i už se to začíná dělat u nás. Můžete si pak dohledat tu prezentaci, dostanete k dispozici
je tady reportáž na České televizi, kde vlastně reportéři ČT pomenovali to lovci mamutu. Jednalo se o organizovanou skupinu, která vlastně působila na území České republiky, těch organizovaných skupin, které ty působí více, kdy v podstatě ten podvod působil na úplně stejný. Vylákli z nějakým způsobem z těch lidí údaje, přihlásili se, vyslali jim účty. Tohle pokud se bavíme jako útoku člověka na člověka. Pokud se budeme bavit vlastně útoku, když jsou ty útoky automatizované, dovolil jsem si pro vás připravit krátký demo. Tohle je vlastně z 22. listopadu, to znamená před 14 dny jsem dostalo zařízení, který jsem natočil. V podstatě to zařízení ze začátku se chová, že vlastně se vůbec nic neděje. Na první pohled nepoznáte, že nějakým způsobem infikovaný, to znamená, pracujete na ním, nic se neděje. V momentě, kdy ovšem to zařízení připojíte na internet, tak ono vlastně pozná, že je online a v tu chvíli vlastně začne komunikovat s těma vlastně se serverem, na kterým je předurčený. To znamená, v momentě, kdy jste vlastně to zařízení připojili do sítě, tak to vlastně začne jako spouštět vlastně, začnou se tam aktivovat různé vlastně skripty, které jsou představeny. První co, tak samozřejmě vyskočí upozornění, který na první pohled vypadá vlastně jako standardní vlastně z Windows Defender. Jo? Na první pohled člověk, který to vlastně jako nezná, není to jako vyskočí, vyleká ho to, aha, něco se děje, tak si řeknete OK, nějaký upozornění na viru. Spousty lidí automaticky jako v ten okamžik trošku jako spanikaří a budou jako rozhození. Vy tam teda jako OK, první reakce je co, člověka, pokusíte se to zavřít. Klikněte na křížek, pokusíte se to zavřít. No, na první pohled naprosto jako legitimně zavřete to, a samozřejmě otevře se browser, jste online. První řadě, co uvidíte, tak vlastně nahoře webová adresa. Jo? Webová adresa už vlastně neodpovídá realitě, to znamená, není to jako legitimní doména, je to nějaká jiná doména, prostě jakákoliv fejková. Nicméně člověk, který na to jako není zvyklý automaticky se dělat na ty adresy, na tyhle ty věci, tak samozřejmě jako si v ten okamžik nevšimne, protože první kam vás spustí je tahle naprosto dokonale česky napsaná webová stránka, která vlastně s Nortnem, kterým je samozřejmě asi všichni známe. Takže automaticky vám to řekne, navštívili jste nějaký nelegální weby. Člověk začne jako panikařit, ono se samozřejmě tam furt jako něco děje, tak první co, tak samozřejmě necháte si to zkontrolovat, že jo. Kdy dáte kliknout, v to okamžik se vlastně aktivují různý skripty. Máte vysátý pravděpodobně v momentě, kdy máte přednastavený nějaký autofill v vašem browseru, kde se tam vyplňuje jméno, příjmení vaš e-mail, telefonní číslo, adresa, cokoliv. Veškeré tyhle ty údaje už na pozadí byly vlastně odeslány a pravděpodobně už vlastně z toho prohlížeče se dochází vlastně k exfiltraci dat. To znamená, veškeré hesla, všechno, co máte v tom prohlížeči vlastně uložený, v momentě, kdy jste na to klikli, tak vlastně odchází. Co se vlastně stalo? Počítač se přepl, nebo ten browser se vlastně přepl do plného režimu, do full screenu, pardon, český slovo, do full screenu. A vlastně v tom okamžik vám jako už přestáváte rozpoznávat vlastně, že jste jako v tom browseru, to znamená, přijde vám, že zinteragujete s normálním antivirem. Kolik z vás je si vědomo, jaký antivirus máte vlastně na počítači nainstalovaný? Málo kdo si řekne, že já žádný Norton vlastně na sobě jako na počítači nemám, jo? A přitom mi to tady hlásí, že ten Norton vlastně mě jako chrání. Samozřejmě dojde k nějakému jako oskrinování, jo? Teď najednou začnou prostě vyskakovat samozřejmě upozornění, že jsou tam prostě virusy a tyhle ty další jako věci. A samozřejmě člověk jako panikaří, že najednou prostě virusy, tyhle ty věci, jo? Je infikován. Spustíte. A samozřejmě napíše to jako, že to prostě jako kontroluje všechno, jenže najednou máte vypršený předplatné. Jo? Všimněte si, vy ten Norton vůbec nemáte, ale už vám to říká, že vlastně vám to jako vypršelo. Ovšem, ona vypršela zrovna včera, že jo? To znamená, vy jste to měli prostě, jako dneska máte ten problém, ale ono to vlastně jako vypršelo včera, jo? Nicméně, když to kliknete hned teď, máte neuvěřitelnou slevu 55% a ta nabídka je časově omezená, dostáváte se do té jako urgence. Všimněte si, je to dokonale česky. Ten člověk, když se dostane do toho stavu, nepozná, že je vlastně už vedený nějakým procesem. Vy na to samozřejmě kliknete, v ten okamžik už útočník má veškeré vaše informace z browseru stále a tak dále a samozřejmě každý zákazník musí zůstat spokojený, už jste přesměrování na legitimní stránku. Jo, už jste na stránce vlastně Nortonu. Pominuli fakt, že tam může být na počítači samozřejmě neinstalovan nějaký keylogger, který v momentě, když byste tam třeba zadali tu platební kartu,
vám samozřejmě ty údaje vlastně z toho ještě jako odešle jako na ten remote server. Nicméně tady to vlastně vypadá, že jste jako regulárně si kupujete Norton. Show už skončila, útočník vezme všechno, co potřeboval, už vlastně z vašeho počítače má. Čili, pokud vezmeme-li, že paní Parková byla jako fiktivní postava v nějakém filmu a dělá se to jako v anglickém jazyce, toto už jsou naprosto legitimní útoky, které vlastně se dějí na České republice. Ty útoky jsou automatizované. Takže, pojďme dál. Tak, pokud se budeme teda bavit vlastně o definici a principu sociálního inženýrství. Společnost Verizon udělala velmi pěkný report, že 68% vlastně veškerých data uniků, veškerých prolomení systémů vlastně souvisí s tím, vlastně, že se prolomil lidský faktor. To znamená, jak jsem vlastně říkal, nejslabší článek. Co je vlastně to sociální inženýrství? Je to manipulativní technika, kterou útočníci vlastně využívají k tomu, aby nějakým způsobem získali přístup do systému, aby obelhali toho člověka. Princip je v tom, že vlastně místo útočení na technologii se útočí na lidský faktor, na nás jako na lidi. A samozřejmě je to o tom prostě přesvědčit nás nějakému jednání. Sociální inženýrství je samozřejmě staré jako lidstvo samo, neustále prostě se vymýšlí různé věci, jak prostě obelhat. A dneska je to vlastně o tom, že už se bavíme o IT systémech. Principy, samozřejmě, je to o tom dostat toho člověka, vyhodit ho z těch jakoby zaběhnutého stavu, vystresovat nějakým způsobem a docelit toho, že vlastně vypne se racionalita a začne vlastně jednat jako emočně a začne jako jednat tak, kdyby normálně jako by nedal. Je to samozřejmě využívání nějakých lidských potřeb, různých emocí, práce s důvěrou, zvědavost a další věci, budu se o tom bavit. V většině případě se útočník vydává za nějakou důvěryhodnou osobu. Snaží se vám jako pomoct, to znamená tam nějaké jako my lidi z podstaty věci se snažíme jako důvěřovat, to znamená, když nám někdo chce jako pomoct, automaticky jsme otevření a chceme té pomoci využít. Proč je to nebezpečné? Celý se na lidskou psychiku. Spousty lidí vlastně nepracuje s vlastní psychikou, nesnaží se být nějakým způsobem jako odolnější vůči těm útokům. Samozřejmě ty útoky můžou být jako velmi rychlé. Velmi často se jedná o řády jako minut. Nejsou to věci, které by probíhaly jako hodiny, týdny. Opravdu jsou to většinou věci v řádu prostě minut. A samozřejmě ty dopady můžou být fatální. Jedna věc samozřejmě, že můžete přijít do nějaké informace, bohužel čím dál častěji prostě lidi si sahají na životy, protože přijdou třeba o peníze, přijdou o data. Pokud se útočí třeba na děti, tak prostě ty děcka si šáhnou na život, protože bohužel prostě neví, jak se mají bránit. Cítí se podvedený, jsou oběti, šáhnou si na život. Asi nejstarší dochovatelný princip ukázka sociálního inženýrství vlastně byl trojský kult. Vidíte, o co jde. A pojďme teda dál. Pokud se budeme bavit teda o zranitelnosti lidské povahy. Svět se neustále vyvíjí. Nicméně ty principy, o kterých se jako bavíme, o naší mentalitě, je tady dlouhý desítky miliony, 100 miliony let. Pokud vezmeme jenom za poslední dobu, jak se ten svět vyvinul. Když jsme tady, když jsme se jako byli mladší, neměli jsme přístup k těm digitálním technologiím. Hráli jsme si venku, pracovali jsme prostě na zahrádce, dělali jsme si nějaké věci, blbli jsme prostě na stromu, chodili jsme prostě střešně a tyhle všechny krásné věci. Dnešní mládež od velmi raného věku už dostane do rukou vlastně ten mobilní telefon. Hodně často ty rodiče vlastně ani neuvažují vůbec, jako co to může být za ty následky. Pomineme ten fakt jako nějakým způsobem výchovný a to, že se v tom děcku vytváří nějaké závislosti na dopaminu a neustále prostě musí snížit nějaký obsah, šortky, konzumovat. A v podstatě z těch dětí se stávají prostě feťáci, kdy vlastně oni nedokážou produkovat dopamin vlastními aktivitami, ale zůstanou vlastně závislí na té obrazovce. Tak druhá věc je, že tam mají možnost neustále na něco klikat. Spousty rodičů na mobilní telefon, kde mají uloženy svoje platební karty, mají uloženy všechny údaje, pustě třeba na svým počítači. To znamená ta šance, že to dítě na něco klikne, něco stáhne. Mimochodem, ta ukázka, co já jsem vám ukazoval, tak je to vlastně o tom, že dítě se snažilo stáhnout nějaký Minecraft doplněk, protože prostě mod a samozřejmě infikovalo počítač, jo? Takže děcka prostě nemají tu awareness, nemají tu znalost o tom, že se něco děje a neustále s tím jako pracují. Co se týče jakoby nás dospělých, pokud se podíváme, tak vlastně asi určitě všichni znáte, že máme náš mozek je vlastně rozdělený na nějaký tři takové hlavní jakoby části. První tady byl prostě náš kvazimozek. Jednoduchý princip, jak funguje, uteč, schovej se nebo bojuj. V momentě, kdy jsme vystavili nějakému problému, říkáme, bojujeme, neschováváme. Další mozek, to je ta zvaná jakoby opice, to je ten savčí mozek, to je ta amygdala, je, kde se dělají veškeré rozhodnutí.
v momentě, kdy vy se rozhodujete a rozhodujete se o čemkoliv, vy se rozhodujete emocionálně. Teprve pak dochází vlastně jako k té racionalitě, kdy vy se snažíte jako to svoje emoční rozhodnutí nějakým způsobem obhájit, že se to jako doopravdy stalo. Poradím vám velmi jednoduchý trik, pokud jste vystaveni nějakému tlaku, že se máte okamžitě jako rozhodnout, vždycky mějte u sebe sklenici vody, to znamená v momentě, kdy jste položili nějaké otázky, máte vyvolat nějakou akci, vemte si tu vodu, napijte se, získáte pár vteřin k tomu, kdy vlastně ta informace o té opice dojde nahoru k té racionalitě a vy třeba uděláte rozhodnutí, které vám nezničí život. Proč je to důležité? Na té úmoce míří vlastně i útočníci. To znamená, typicky, určitě jste se setkali s termínem šmejdí, prodejci hrnců. Jo? Akce, rychle, teď, hned, super výhoda, obrovský jako nátlak. Určitě jste se setkali s nějakýma door-to-door prodejcima, to znamená, který obchází dveře po dveřím, nabízí prostě různé smlouvy na elektriku, různé kupóny a různé tyhle ty věci, prostě míří jako na tu zranitelnost, že teď jsou prostě Vánoce, máme super kupóny, ušetříte prostě, jo? Člověk se dostává do té emoce, nepřemýšlí racionálně podlehne. Velmi často dřív se prodávaly různé SIM karty, tarify po telefonu, jo? Někdo vám volá, začal vás prostě přesvědčovat, ten okamžik pro vás byl super nabídku, ušetřili jste. Tohle je všechno manipulace založena na emočním rozhodování. Obecně, pokud se budeme bavit o jakýmkoliv školení, o obchodní dovednosti, vyjednávání a prostě všechny tyhle věci, je to o tom, jak zlomit tu psychiku, jak zlomit vlastně tu emoční stránku toho druhého člověka, jak mu přijít vlastně na ten zlověk toho, co se tam jako reálně jako odehrává v jeho hledě a jak ho vlastně přesvědčit, aby dělal to, co my vlastně po něm chceme. Všechny oběti, který vlastně nějakým způsobem podlehli tomu útoku, to znamená, byli pod vedením, přišli o nějaké informace, přišli o data, přišli o peníze, nebo cokoliv. Vždycky se cítili nějakým způsobem relaxovaní a že mají situaci pod kontrolou. Jo? Nikdo si neřekl, teď se mi chce jako zpětně, když se o tom jako samozřejmě říkáte, mě to vůbec jako v ten okamžik nenapadlo. Ty lidi nebyli připraveni vlastně na zneužití té důvěry. A to je ten fakt o sociální inženýrství. Vy nejste připraveni na to, že vlastně někdo prostě podvést, že vlastně někdo manipulovat, vy prostě nepočítáte s tím, takže vy jste na to nebyli připraveni. Nechodíte automaticky všude po ulici a nečekáte prostě, že vás se někdo bodnout nebo zastřelit. Tak je to úplně stejný ten princip toho sociální inženýrství. Nečekáte a neočekáváte, že každou chvíli někdo vás bude chtít podvíst a nějakým způsobem zmanipulovat. 99% je to jasný příklad, kdy ty lidi, kdyby nebyli vystaveni tomu tlaku, tak za normálních okolností, za normálního úsudku by to nikdy neudělali. Co jsou teda vlastně ty vektory, na kterými jsme jako lidi zranitelní? Tak, jak jsem říkal hned na začátku, největší je urgence. Útočníci velmi často vytvářejí situaci, kdy vlastně je od vás vyžadována nějaká akce. To znamená, vy nemáte čas jako přemýšlet, nemáte možnost prostě, aby se ta amygdala, prostě ta opice prostě dělá racionální přemýšlení, vy se musíte hned rozhodnout. To znamená víc to, co jsem ukazoval vlastně na těch dvou videích. Okamžitý tlak, okamžitě něco dělat. Může to být samozřejmě stejně tak jako nějaká falešná zpráva, že musíte rychle aktualizovat heslo. Přijde vám nějaký e-mail, který vypadá jako od správce školy a řekne prostě teď hned musíte aktualizovat heslo, jinak prostě přijdete o nějaký data, prostě cokoliv. Jo? Jestli to neuděláte, zablokování účtu, jo? Volejte hned teď to udělajte. Vychází to z nějakého FOMA, jo? Fear of missing out, když to neuděláte hned teď, tak o to přijdete. Musíte se naučit začít si uvědomovat, že v momentě, kdy jako, měli byste si vybudovat takovou jako automatickou reakci, v momentě, kdy se dostanete vlastně do toho časového presu a že jste jako pod tlakem, měli byste si říct jako proč jsem pod tlakem. Opravdu to musí být jako rychle hned teď, nemůžu se rozhodnout třeba za půl hodiny, za hodinu, nemůžu to udělat jako zítra, je to potřeba ještě jako hned teď. Měli byste se naučit jako ta hlava, ten mozek by se měl automaticky jako začít reagovat prostě automaticky na tu situaci, kdy jste cítíte jako pod tlakem, tak byste měli jako spozornět a říct si, aha, něco se tady děje. Další, na co jsme velmi zranitelně, je chamtivost. Jo, všichni lidi z podstaty věci samozřejmě chceme získat nějaké materiální výhody a tato vlastnost může být samozřejmě velmi jako zneužitá. Jo? To znamená, je to nějaká falešná nabídka nějaké slevy nebo nějaké jako výhody. Jo? Když koupíte hned teď, jako ušetříte, nebo prostě když zadáte tady svoje prostě údaje, získáte nějakou slevu, nebo když prostě získáte tohleto, tak vám to přinese tohleto. To znamená něco, co prostě o vás vyvolá takový to, aha, tak já můžu mít prostě jako něco navíc a
vždycky prostě nějakým způsobem se stane prostě, že jako podlehnete. Je to o tom. Uvědomit si, že v momentě, kdy je něco moc hezký na to, aby to byla pravda, tak to pravda není. Jo? Když tam být jako taková jako automatická, jako zase vybudovat si jako, aha, vypadá to moc hezky, bude tam někde nějaký háček. Měli byste jako zpozornit, měli byste o tom samozřejmě nějakým způsobem přemýšlet. Strach. Strach je faktor, na který velmi často lidi opět jako reagují. Jo? Přesně jak jsme viděli v tom videu nebo na tom druhém videu, když to neuděláte hned teď, můžete přijít o nějaké informace. Člověk se zase jako vnitřně vystresuje, dostane se situace, že samozřejmě jako bojí se a samozřejmě nechce jako něco ztratit a v ten okamžik samozřejmě už zase vypíná se ta racionalita, přecházíme zpátky do toho emočního režimu prostě, nepřemýšlíme, jsme rozhození, jsme roztěkaní a samozřejmě jako jednáme takzvaně iracionálně. Zase může to být jako, když zase nějaký ten e-mail, když to neuděláte hned teď rychle, tak přijdete o nějaké informace, přijdete o vaše data, přijdete o vaše fotky, přijdete prostě, ztratíte práci nebo prostě cokoliv. Opět, vždy si snažte jako říct, pokud vás jako něco vystrašilo, tak si říct, jako proč mě to vystrašilo, když si tam náhodou nějaké prvek, prostě zase toho, že jako musíte rychle na něco jako reagovat a vždycky se snažte získat ten čas a uklidnit jakoby tu amygdalu prostě a přepnout se jako do toho takzvaně, jako zapnout mozek, přepnout se do té racionality a přemýšlet, jako snažit se jako dostat do toho duševního klidu a přemýšlet nad věcmi jako racionálně. Zvědavost. To je další velmi jako důležitý fakt, který my jako lidi v sobě máme. V momentě, kdy máme samozřejmě jako chtějí něco jako... každý jsme zvědaví a útočníci samozřejmě toho zneužívají. Jo? Upřímně si řekněte, kdyby vám přišla, to věc často používám na školních, kdyby vám přišla do e-mailu informace, výplatnice, nějaký Excel zaměstnanců, řekněte si, kolik z vás by reálně na to nechtěl jako kliknout, abyste zjistili, a kolik teda jako ta Hanička má, jako když já tady prostě pracuji tolik let, kolik ona jako má, kolik ona vydělává. Statisticky tady někdo bude v té skupině, když ten Excel klikne, protože bude zvědavý, že bude chamtivý samozřejmě. Hanička nemůže mít víc jak já, jo, když teda dlouho nepracuje. A samozřejmě ten Excel jako klikne. Takže kombinace těch více jako vektorů zapříčiní toho, že samozřejmě opět můžete nějakým způsobem tomu jako podlehnout. Jo, vždycky zase, jak jsem říkal, e-mail s příznamkou důležitosti nebo cokoliv, vyvolá to zvědavost. Zase, odnaučte se v dnešní době, prosím vás, odnaučte se klikat na přílohy. Už v tuple, pokud toho člověka nějakým způsobem neznáte, nebo neočekáváte od něj žádný e-mail, nebo byste jako to neotvírejte žádný přílohy. Velmi často, pokud ta příloha není relevantní k tomu, co děláte, nebo nečekáte ten e-mail, může obsahovat nějaké škodlivé kódy. Tak, samozřejmě, sympatie, lítost, žádost o pomoc. Velmi často se může prostě stát, že samozřejmě potkáte někoho, kdo řekne, potřebuji prostě tady drobáček jako na vláček, potřebuji prostě mě tady ukradli peněženku, prostě straňte tohleto, potřebuji tohleto, anebo prostě se dostanete do situace, že prostě někdo jako chce jako pomoct. My z podstaty věci jako lidi, my nejsme zlí, my chceme pomoct, jako proč jsme někomu jako nepomohli, že jo? My jsme prostě jako nastavení. Samozřejmě bohužel jsou tady ti, kteří toho zneužívají a kteří samozřejmě jako zneužijí toho, že jste jako dobrotivci a že chcete pomoct a samozřejmě toho jako zneužijete. Může to být nějaká falešná radost o pomoc, případně se může vydávat někdo z nějakou kolegu a tak dále, tak dále. Zase ověřovat si, jako jestli reálně prostě ten člověk je v nouzi, zda reálně si chcete jako do toho nechat prostě stáhnout. A už dávajte pozor prostě na sdílení citlivých informací. Moje velmi oblíbená, respekt autoritám. Já z podstaty věci od rádného věku nerespektuji autority, protože jsem s tím měl jako problém. Ale schválně si sami řekněte, kdyby vám přišel e-mail od policie, od finančáku, od ředitele, jo, najednou vám napsal jako něco ředitel, že něco chce, tak prostě hned jako ve vás jako většině jako může se stát, jako, že jo, ředitel vypíše, co zase chce, jako, jo, nebo co si co zase, jako, jo. A vždycky tam jako je nějaký malý šotek, který si říká, jo, něco jsem udělal, jako, jo, už prostě začnete jako pochybovat, už jenom proto, že prostě jsme vychovaní v tom, že prostě jako když to autority, tak prostě jako posloucháme, jdeme prostě, teď policie prostě, jo, hned všechno podepsat, jo, a pak si říkal, že co jsem vůbec jako podepsal. A to samé, přijde nějaký prostě finančák, či něco dlužíte někde, jo, v e-mailu, nebo klikne, velmi často prostě přijde sociální zabezpečení, prostě zase, jo, máte tam přeplatek, jako jo, anebo nedoplatek, jako jo, tak člověk prostě na to klikne. Na momentě, kdy kliknete, no tak špatně. Pojďme dál. Náš obecně velmi velký problém všech lidí. Neumíme říkat ne, jo. Schválně si řeknete, sáhněte si do hlouby duše, jak se říká, kolikrát jste se v životě dostali do situace, že po vás někdo něco chtěl udělat, nebo že prostě jste měla vy něco, nebo vy jste měl nebo měli, jste se jako
vlastně kdo požádal něco, že prostě tohleto, jo, anebo že jste měli něco někde jako poslat, vyplnit, jako člověk jako se z podstaty věci jako stydí říct jako ne, jo, a mi nepříjemný prostě říct jako ne, když Marian někoho ublížím, jako jo, co si o mě bude myslet, když to jako odmítnu, nebo prostě se jako stydíte odmítnout, jo, a tenhle ten faktor je taky velmi často zneužívaný, že vás jako dostane situace, kdy se jako stydíte nebo se bojíte prostě jako říct ne, a tím se můžete dostat do velkého problému. No a samozřejmě s tím prostě spojí i veškeré jako takový ty dobré nabídky. Další, na co jsme jako velmi, byste si měli dávat pozor, v momentě, kdy je něco zdarma, nebo v momentě, kdy vám se dostává nějaké služby nebo produktu zdarma, to znamená, že vy jste produkt. Jo? Typický příklad Facebook, Instagram, cokoliv. Schválně vemte si mobily, podívejte se, kdo používáte sociální sítě, kdo z vás dal přístup Facebooku, Instagramu ke všem fotkám. Jo? V momentě, kdy prostě jste to udělali, tak už prostě veškeré metadata a všechno prostě už je staží na facebookových serverech. Už prostě ty data patří. Tak, techniky používané útočníky. Máme tady spousty systémů, které samozřejmě chrání jako naše počítače, naše servery před nějakou jako prolomením, jo, firewally, tyhle takové věci. Na druhou stranu my tady máme lidi, ten lidský faktor, vlastně, který drží ty přístupy. Jo? A tady se vlastně jako dostáváme do toho, že to je vlastně ten jako nejslabší článek systému. A jak teda navrhnout vlastně ty útoky, aby vlastně dostat tu lidskou bytost do toho stavu, že by udělala něco, co by za normálních okolností neudělala. Útočníci jsou velmi často sebevědomí. Jo? Když za vámi někdo prostě přijde a bude jako, tak prostě cítit jako něco a bude vlastně jako podvíz, tak vás asi moc jako nepovede. Jo? Když někdo bude působit jako velice sebevědomý a bude vědět, jako, co dělá, ten okamžik vás ani nenapadne, že se může jednat o nějaké podoby. Stejně tak, útočníky neustále zdokonalují svoje techniky a kombinují mezi sebou. Jo? Jejich cílem je vlastně vás oklamat, to znamená, oni neustále se vzdělávají, vymýšlí nové a nové systémy, vymýšlí nové webové stránky, vymýšlí nové prostě postupy, nerozeznáte o tom, že to je nějaký fake, neustále se jako zdokonalují. Mají na to spousty času. A co je velmi důležité, sociální inženýři znají procesy. V momentě, kdy chcete obejít nějaký systém, v momentě, kdy chcete jako někoho jako prostě podvíst, víte o tom, že existuje nějaký strom rozhodování, víte o tom, že existuje nějaký proces, víte, že když chcete prostě dosáhnout něčeho, vždycky to schvaluje nějaká další osoba a vy prostě víte prostě ten proces zatím a samozřejmě veškerý ten útok stavíte na tom, prostě, že víte, co jsou to další kroky. Jo? Někdo vás může kontaktovat, říct, ale mluvil jsem prostě s ředitelem, aby tyhle ty věci schválil, počítám prostě tohle, vy víte prostě, že se to automaticky jako schvaluje, spozorníte prostě a můžete zase udělat chybu. Čili bacha na to, sociální inženýři velmi dobře, co dělají. Pokud bychom měli jako rozdělit jako ty typy sociální inženýrství, tak v podstatě takové jako hlavní dvě skupiny. Jedna jsou nějakým způsobem jako automatizované, v dnešní době může se říct jako využívání strojních učení, GNI a tyhle ty všechny věci. A druhá věc, jako ta druhá skupina je samozřejmě nějaký ten lidský útočník, lidský faktor. Pokud se budeme bavit o těch automatizovaných, může to být nějaké phishingy. Jo, prostě váš e-mail jste někde vyplnili prostě v Tesku, chtěli jste získat nějaké slevy v byle v Tesku, jakkoliv, prostě dali jste jako e-mail, ta databáze někde likla, už váš e-mail je tam mezi dalšíma miliony prostě lidí, někde je to a prostě půjde tam nějaká automatická kampaň, jo, osprejuje to takzvaně prostě, jo, je to úplně jedno, prostě půjde jeden e-mail na 100 milionů adres postupně, statisticky na to vždycky někdo klikne, jo, phishing, že máte vyplnit nějaký údaje prostě, nebo něco ke změně hesla prostě, nebo získáte výhodu, máme super ceny, jenom se tady prostě přihlašte. Mně se hodně často stává třeba, že děti chtějí získat výhodu v nějaké hře a jim to řekne prostě, že v Counter-Strike získáte nějaký super prostě, super nůž nebo super skin vlastně jako na nějakou ganku. Ty děcka tam jdou a samozřejmě se přihlásí s těma účtama, oni to nerozeznají v ten okamžik, ale už prostě přišli o své údaje a přitom to byl jako automatizovaný e-mail na spousty lidí. Můžou tady existovat tzv. Scarevery, to je to, co jsme viděli, že prostě jako jste vystrašení, cílem je prostě vás jako dostat do té pohry. Většinou jsou to všechno automatizované věci, nesedí tam prostě žádná barna Indu a neříká si, tyjo, tak já tady prostě půjdu po Peťovi jako z České republiky, je to automatizované. Na druhou stranu máme tady lidské útočníky, to jsou ty Indové, říkám Indové záměrně, protože jsou jako nejčastější. Samozřejmě České republiky, když vám bude volat nějaký kumár, tak vám to přijde jako divný. V momentě, kdy jste v anglicky mluvící země a prostě tam se běžně setkáváte s tou lámanou angličtinou, případně jako s nějakou francouzskou angličtinou, tak jako vám to jako nepřijde, já mluvím italskou. Takže prostě tam je to jedno, je to prostě angličtina, ty lidi jsou zvyklí prostě na tyhle ty věci. V Česku samozřejmě ty útoky v momentě, kdy nejsou vedeny čistou češtinou, tak asi o tom jako
zpozorněte v ten okamžik. Samozřejmě tady už se dochází k něčemu, zase měli jsme ten automatizovaný phishing, tady máme něco, co se říká spear phishing. Jo? To znamená, o tom se budu bavit dál. Útok, který už je vedený přesně na konkrétní nějakou osobu, někdo se chce dostat konkrétně k účtu nějaké osoby. Samozřejmě může to být nějaký způsobem koukání přes rameno, to za někdo vás bude sledovat, bude koukat vám chvíli prostě přes rameno, co děláte na svém mobilním telefonu. Stejně tak různý targetingy, kde si reálně kolikrát třeba jenom na vaše vrátnici ve škole prostě tam někdo někoho pustil, vůbec by jako nevěřoval. Ono stačí s nějakým balíkem prostě jenom jako mávnout rukou a automaticky vrátné puštění to nekontroluje. Takže přesně tohle se děje naprosto standardně. Phishing, jak jsem říkal, to je to, co jsme viděli, to znamená, dostanete nějakou stránku, máte tam vyplnit nějaké údaje, jméno, příjmení většinou, získá to vlastně nějaký buď přístupový údaje, nebo třeba karty. Máme tady samozřejmě dorostnou ten spear phishing, to znamená, ten útok už je vedený vůči konkrétní osobě. Vím přesně, po kom jdu, zjistil jsem si o něm nějaké informace, snažím se na ně jako zaútočit, už ten příběh jako vymyslím nějak mnohem víc jakoby sofistikovanější, nebude to generální e-mail, bude to e-mail na konkrétní osobu s využitím informací ze dostupných zdrojů. Už jsou tam mali později. Biting. Je to zase něco, že využíváte nějaké lákadlo. Jo? Je to prostě, může se vám zobrazit jako výhodná zase nabídka. Prostě, když na to kliknete, získáte něco, nebo třeba typicky prostě se velmi často používají, že se nechává někde různé flešky, že vy prostě to vezmete, strčíte do počítače, nikdo to nekontroluje, tak prostě, hele, získal jsem flešku, donesete do firmy, strčíte do počítače, už je tam nějaký malware, čili je to vždycky jako by to lákadlo na něco, jako jo. Velmi často se používá výraz jako i clickbait. Hodně jako běželi třeba i na sociálních sítích jako různé jako clickbaitové reklamy, že tam byla nějaká jako úplně jako šokující informace, Babiš investoval do Bitcoinu, jo, co by to dělal, už na to prostě všichni klikají, jako jo, na YouTube běželi prostě, že prezident Petr Pavel prostě tady doporučí nějaké investice, jako jo, takže prostě takový jako lákadla, prostě jo, je to už jako zcela běžný tady. Velmi častý útok se používá právě ten targeting a piggybacking, to znamená, že někdo se snaží s vámi jako dostat jako do toho objektu. Je to spíš jako se setkává s tím spíš jako v nějakém tím jakoby firmním prostředí, když máte firmu a máte tam 10 000 zaměstnanců, tak jako fakt jako nikdo nebude znát jako někoho, tak se snaží toho člověka nějakým způsobem do té firmy prodáhnout. U škole, jak jsem říkal, můžete si říkat, že někdo prostě bude chtít jako získat přístup do škole, vybere třeba skřínky, využije toho prostě, že na vrátnici sedí prostě nějaký paprda, který mu to vlastně jako jedno bude spravit, co ono tam pustí, už se vám někdo dostane třeba do skříněk, vybere kola prostě, vybere prostě cokoliv. Tak a teď se dostáváme teda k těm pokročilejším věcem. Možná se setkali s tím, co se říká phishing, což je zase od výrazu jako QR kód. To znamená, v momentě, kdy jako čím dál víc se používají jako různé jako QR kódy. To znamená, typicky tohle to může být, jo. Bylo v zahraničí, viděl jsem prostě, že mě jako podvádíš tady prostě, klikně jako ty fotky, lidi jsou spoustu fakt jako zvědaví, opět statisticky zvědavost, jo, někdo na to klikne, jo, není to jenom prostě v Česku, už se to objevily jako tyhle případy, už se objevily případy vlastně na Slovensku, to znamená, mám jako spousty lidí prostě bude tím telefonem a prostě na to jako nabíjet zajímá, jo. Čím dál víc jako se můžeme setkávat s tím, že dochází jako k přelepování čarových kódů. To znamená, platební automaty, jo, platíte někde za kartu, prostě, že jako dojdete, zaplatíte prostě QR kódem tyhle ty věci, automaticky člověk vytahuje telefon, kliká se na to, opět, jo, super, ale ta metoda je absolutně nezabezpečená, do toho QR kódu můžete dostat jakoukoliv informaci, čili dávejte na to pozor. Ještě to tady v Česku moc není, ale opět bude, jo, bude, velmi brzo. Velmi důležitá věc, potom připravu samostatnou přednášku, open source inteligence. Jo? Je to velmi zajímavý nástroj, co se týče jako vzdělávání dětí, učíte pracovat jako s těma otevřenýma datama, co všechno můžete zjistit na internetu. Jo? Má to D, tu druhou stránku, tu negativní, že samozřejmě získávání informace z otevřených zdrojů může se zneužít jako i útočníci. To znamená, přihlásí se, podívají se vám na Facebook, schválně se podívejte jenom, až budete doma, až budete mít čas. Kdo máte třeba Facebook, jestli všechny fotky, všechny posty, náhodou máte tam nastavený, že to je opravdu jako soukromí, anebo jsou třeba jako veřejní. Jo? A o spousty lidech informace dohledáte z Facebooku jenom to, že prostě publikují nějaké věci, mají veřejný, máte vidět, že byl jako v nějakém vztahu, s kým byl vztahu a v podstatě jste schopni během 10 minut Facebookování někoho zjistit prostě jeho vztahy, jeho rodinu, jeho rodiče. Velmi často třeba i starší lidi, co používají třeba Facebooky, nemají zabezpečeny, už tam prostě dávají prostě fotky dětí a dalších věcí. Jo, samozřejmě, v čem je to nebezpečný?
zneužívají to útočníci, může docházet k takzvanému další důležitý termín pro nás dneska doxing. No, to znamená, je to zase metoda, která se velmi rozšiřuje v zahraničí. Někdo na vás bude naštvaný, začne u vás sbírat nějaké informace a pak vás může začít způsobem nějakým jako vydírat. Jo? Dobrý, asi to může to, že prostě pošle vašim kolegám prostě fotky, jak jste někdy kalili na nějaké pařbě a prostě byli jste nějak jako v nějaké jako nepřívětivé situaci, asi vás to tolik trápit nebude. Jo? V momentě, kdy se ten doxing začíná prostě dostávat do stavu, kdy jsme schopni, a zase na to velmi pěkný video, kdy vlastně študáci udělali prostě jednoduché brýle, kde byli schopni jít, potkali někoho, během vteřiny prostě zjistili jako tu fotku, dohledali Facebook, řekli čau, ty jsi ta a ta, to jo, ty jsi studovala tam, jo, my jsme studovali spolu a už prostě vali bomby, jako jo. To znamená, tyhle ty informace, co máme o sobě dostupné na internetu, můžou být velmi, velmi jednoduše zneužity proti nám. V případě, že jsme dospěli, tak samozřejmě budíš, my se s tím nějak poradíme. U důchodců to může být velký problém a kde to může být velmi velký problém, jsou děti. To je něco, co bych chtěl jako velmi zdůraznit. Dochází čím dál víc k zneužívání toho, že děcka mají nějaké fotky prostě na internetu daný, někdo si ty fotky stáhne a začne ty děcka jako vydírat. Jo, že prostě pošle dalším spolužákům nebo něco, téma kyberšikany, která vám velmi blízká. Jo, dochází opravdu jako k tomu vydírání, kybervydírání, kdy prostě ty fotky a ty děcka prostě, co nahrají prostě na internet, nemají třeba zabezpečený anebo cokoliv, dochází opravdu jako k velmi, velmi jakoby porušení té psychiky a dovází to děcka opravdu jako k sebevraždám. Jo, za poslední rok prostě to stouplo nějakých 18 000%. Zahraniční politika. Moje oblíbené téma Shark Tanking. Jo, to jsou prostě takový ty prostě insta maminky, které pokaždé prostě potřebují vyfotit každou kravinu, prostě dát to prostě na Facebook, na Instagram, že si dítě jako počuralo a on tady působí nějak jako spíntá. Je to sranda, když je to 2letý dítě. Už to není taková sranda, když je to 5letý dítě, že se tam někde jako pokakal. Co je horší, samozřejmě ty fotky jsou schopni pak dohledat i ty spolužáci. Jo, a pak mu to dá tomu děcku pěkně sežrat. Jo, a nevím, my jsme našli fotku prostě. V momentě, kdy jste jako puberťák, jako, a dostanete se do takové té fáze, že se začínáte jako stydět, tak to, že u vás nějaký jiný puberťák dohledá fotku, že jste se tam někde jako pokakal a bylo vám prostě 4 roky, pro to děcko to může být jako zničující následky. Takže opět upozorňovat rodiče prostě, jak nejsou dementě, prostě furt jako vydávají každou fotku prostě s tím dětskem prostě na internet, obrátí se to proti nim. Rozpoznání varovných signálů. Opět, podezřelá komunikace, jo? Dostanete prostě nějaký podnět, něco od někoho, kde jako nečekáte, jo? Samozřejmě stejně tak jako nějaký neobvyklý chování, jo? Pokud něco vymučuje prostě vašemu normálu, vašemu standardu, měli byste se jako vždycky jako dostat do té situace, aha, něco se děje, měli byste jako zpozornit, jo? A měli byste jako zatím nad tím jako začít jako přemýšlet, jestli náhodou vlastně musíte být paranoidní, jo? Bohužel je to tak, ale musíte začít být dneska paranoidní. A to, že nejste paranoidnější, neznamená, že vás to nesleduje. Typické scénáře útoků. Opět, falešné bezpečné upozornění, oznámení o nutnosti okamžitě jako zásahu, změna hesla prostě, jo? Když nezasáhnete, když teď nezměníte jako heslo prostě, přijdete o peníze prostě, jo? Přijdete o přístup k bankingu a tak dále prostě, jo? Nebo vydávání za nějakého kolegu nadřízeného. Opět, tady se to ještě moc neděje, jo? Nemáme teď ty kumary, ale jako za pár let se může stát, že samozřejmě i ty útočníci jako prostě, máme teď čím dál víc prostě různé jako medicíny a další věci, které se integrují do naší společnosti, že v pořádku, ale samozřejmě může docházet k tomu, prostě, že i tyhle ty věci budou pak jako prostě zneužívány a nepřijde vám jako podezřelé, že vám bude někdo volat prostě známky jako zlámanou češtinou. Jo? Může se to stát. Samozřejmě zneužití typicky další scénář, jak jsem několikrát říkal, zneužití dobré vůle. Bezpečnostní opatření, silná hesla, přátelé. Nepoužívejte jedno heslo na všech 5 služeb. Jo? Mějte ty hesla vždycky jako změněny. Dvoufaktorová autentizace dokáže vyřešit 99 problémů. Jo? Uvědomte si jednu věc, v momentě, kdy se dokážete přihlásit na nějakou službu online, může i někdo jiný, je to přístupný všem. To znamená, snažit se tam mít vždycky nějaký ten druhý faktor, mobilní telefon, apku, prostě cokoliv. Samozřejmě je to o tom o nějaké základní bezpečnostní hygieně, dodržování nějakých základních pravidel, neklikat prostě na odkazy, zpochybňovat informace. V momentě, co se týče vašich škol, měli byste mít vypracované nějaké bezpečnostní politiky. V momentě, kdy dojde k nějakému prolomení účtu někoho, měli byste stanoveny mít nějaké pravidla, co se má jakoby stát. Veškeré ty útoky by nějakým způsobem prostě měly být zaevidovány, měly být jako hlášeny, neměly byste mít strach jako v té škole nahlásit, že jste se stali nějakou obětí. V momentě, když tak samozřejmě jako stane, snažte se vždycky to zařízení převést jako do režimu offline. Pokud máte podezření, že se něco stane, telefon přepněte do režimu letadlo,
vytáhněte počítač prostě ze síťové zásuvky, nebo tam prostě vypněte Wi-Fi, nahlašte to prostě jako nahoru, že se něco stalo. Diskuze, otázky, mám poslední minutu. Nějaké otázky? Vy jste říkal, já se jenom zeptám, vy jste říkal, nahlaste to nahoru. Smysl jako eskalace, to znamená správce IT, ředitel, policie. Jo? Policie má jako velmi dobrý postup, je důležité říct jako i dětskám, aby se neměli strach prostě hlásit věci na policii. Spousty lidí má problém prostě zvednout a zavolat na linku 158. Jo? Prostě jako se stydí nebo se bojí, proč ta linka je tady pro nás. Jo? Prostě ty děcka by měly vědět, že tady existují nějaké prostě eskalační procesy a když se něco stane, oni musí vědět, jako, jak se dostat jako k té pomoci. Jo? Nebát se o tu pomoc říct, stejně tak nestydit se říct o tu pomoc. Podložit to ego, prostě, že jste něco jako udělali, jak měli, ale můžete zabránit prostě jako daleko velkým jako škodám a následcím. Tam ještě byl jeden dotaz. Bude k dispozici i ta videoukázka toho útoku s tím antivirem? Jestli nám budete poslat tu prezentaci, tak jestli to tam je nemůžu, ale existuje tady třeba služby jako Fast Share, kde si tady to můžete stáhnout zdarma. Náhrada na tlumočku. Protože jste offline v tu chvíli, ten telefon neuploaduje nějaké informace tam. Jo, prostě jde o to převést to zařízení do stavu jako online, offline. Pokud by vás to zajímalo, tohleto téma sociální inženýrství příklady, obecně sociální dilema film, naprosto jako Brutus, chytně, když to dokážeš s DiCapriem. Využívá tam spousty principů sociální inženýrství a těch triků prostě, jak dokáže toho člověka prostě oblastit. Policajt z Beverly Hills, všechny 4 díly, topovka, Mentalista, jo, brutální seriál, jako na vánoční další večery, jako co prostě, jak dokáže ten člověk jako manipulovat s těmi lidmi, prostě něco dokonalého. A samozřejmě poslední film Číla. Už končím. Drugi má zajímavou stránku k tomu. Kyberpohádky, znáte? Kdo neznáte, prosím vás, rozšiřte to mezi děti. Je to o tom prostě, jak volal přes FaceTime, měl tam FaceSwap prostě, sál jsem se oblesit jako karkovku. Je to hustá věc. A úplně na závěr, abyste nevěřili samozřejmě, že jsou tady jenom ty špatní, tak jsou tady samozřejmě ty dobrý. A třeba O2 v Anglii udělalo něco, čemu říká AI Granny, kdy vlastně cílem toho je, že vlastně vytvořili umělou inteligenci, která se vlastně vydává vlastně jako za důchodkyní a zdržuje ty útočníky, no? Znamená, že se tím pádem jako povídají. To waste phone scanners time. So W is then a dot. Three times W and then dot. I think your profession is bothering people, right? I'm just trying to have a little chat. It's nearly been an hour. Gosh, how time flies. It's showing me a picture of my cat Fluffy. It's showing you a picture of your cat Fluffy. Stop calling me gay, you stupid. Got it, dear. Because now they're busy talking to me. A je to o tom, že vytvořili prostě kampaň na to vlastně, aby lidem jako informovali, když je to pecka. Děkuji vám.